Je, už jste tady. Je, pardon, já se omlouvám, jsem se nechal trošku unet, jsem se trochu zabrnkal. Čau vás, vítám u nového videa, po delší době byla taková pauzička, proč, to se samozřejmě dozvíte. A určitě si na začátek hned řeknete, co to sakra je, proč tady jsem v nějakém rámu, proč tady je nějaká sova, vír vedle mě, jo. Všechno vám vysvětlím. A postupně je to docela dost, takže postupně si řekneme, co a jak se je novýho, co se bude měnit a takhle nějaké věci o kanále a myslím, že můžeme jít na to. Takže první věc, proč vlastně nevycházely videa? Videa nevycházely, protože jsem dokončoval školu, kterou jsem teda dokončil úspěšně, díky bohu. A teďkom už vlastně se můžu věnovat tomu natáčení zase opět. Nechtěl jsem to kombinovat, protože jsem se snažil soustředit na to, na tu školu, abych to měl vlastně za sebou už a abych to měl dodělané a pak se mohl vlastně věnovat už tomu natáčení a nezaobírat se tím druhým. Takže jsem to nechtěl nějak propojovat a věnovat se jenom té jedné věci a teďkom zase se vrátím a bude se natáčet. Teď abych vysvětlil vlastně, proč jsem tady v tom rámu. Věc se má momentálně tak, že co se týče natáčecí techniky jako kamera nebo telefon nebo něco, je to blbý. Je to dost blbý teďkom, snad za měsíc se to zlepší, protože to už by mohly být na to finance pořídit něco normálního na natáčení. Ale věc se má tak, že natáčím momentálně webkamerou, která není úplně nejlepší, jak si můžete všimnout, ten obraz je fakt... No, prostě hrozný, co si budem říkat, ale nic lepšího momentálně nemám, ale myslím si, že zatím na to, abych něco natočil, to stačí a bude to muset stačit. A věc má tak vlastně, že foťák, kterým jsem natáčel, což byl od rodičů půjčený foťák, prostě kompakt, tak ten je v takovém stavu, že není moc v provozu nebo moc se s ním nedá natáčet, protože se něco stalo s tou čočkou a nevíme nic a opravovat, to by stalo víc než nový foťák, takže zatím to je takhle. A co se týče mého telefonu, tak ten nenatočí video delší než, co řekl, delší než 3 minuty, což je docela bída, protože můj telefon nemá paměťové karty a musím se spokojit s nějakýma 10 GB a video, když chci natáčet, tak fakt maximálně 3 minuty a do více nevlezu. To je tak, když si koupí někdo telefon, ty vole, bez paměťových karet, no. Byl bych 10 GB. No nic, co se týče další věci, takže kamera, samozřejmě tu taky plánu zlepšit, přejít na Full HDčkovou, uvažuji hodně nad Logitech C920, což je Full HD kamera, která je úplně nejrozšířenější mezi streamerama, mezi prostě lidma, co natáčejí, prostě nejlepší webkamera si myslím, že jsou i nějaké 4K, ale myslím si, že Full HDčko bude absolutně dostačující a bude top. Teďkom k těm změnám toho kanálu. Pohrával jsem si dost s myšlenkou upravit název kanálu. A teď se nelekejte hlavně, protože si určitě říkáte, ježišmarja, on chce přejmenovat na nějakou úplně jiný kanál a už nebude dělat hudbu a bude točit pranky a challenge a takové. Ne, určitě ne. Můžete být absolutně klidní, tohle se nestane. Pořád budu dělat písničky, pořád budu dělat hudbu. Mimochodem chystá se jedna věc taková, o tom vám tak řeknu ještě, ale nemusíte se bát. Pohrával jsem si jenom s myšlenkou kvůli tomu, že když mám v tom názvu to music, tak lidi prostě čekají, že to bude jenom čistě music, hudba. A já chci točit i videa, třeba nevím, nějaké vlogy a takové, a vím, že u mě hudba, jakože hudební videa mají větší zhlédnutí než nějaký vlog, když natočím. Což mě trošku mrzí, protože i na tom vlogu si člověk dá záležet a prostě chce nějaké záběry třeba dobré natočit a tak, a když vidí potom to zhlédnutí oproti těm písničkám, tak chápete, ho to úplně nepotěší, no, když si s tím dal tu práci. A tím, že já mám tu music v tom názvu, tak lidi očekávají, že to bude jenom písnička, že prostě přijdou a každé video bude hudba, což jako na jednu stranu beru, protože jsem na tomhle zakládal kanál, a na druhou stranu, když chci natočit trošku něco jiného, třeba unboxing, vlog nebo něco, tak už prostě to lidi tak moc nezajímá, což je škoda, protože si myslím, že když někoho sledujete, tak ho sledujete se vším jeho obsahem.
A když chcete natočit něco jiného, tak přece si neřeknete, pff, mě nezajímá. Dělej a toč tam to, co ti jde nejlíp, prostě jo, takhle to nějak mám. Takže s myšlenkou jsem si pohrával, úplně názvy, nevím, prostě nějaký název jsem měl takové, jakože, že místo music dám videos a takové, prostě něco mě napadlo, ale zatím to nebudu měnit, zatím to nechám tak, jak to je a uvidíme časem, jak to bude vypadat. Takže ještě jednou k tomu vzhledu, jo, tady co máte, ten rámeček tady a ta sova, ten vír tady, bych byl přesnější. Toto je vlastně, kdo byl na streamech, tak mohl vidět, že streamy jsou v takovémhle obalu, že takhle natáčím vlastně na, když dělám stream na YouTube. A samozřejmě tady dole máte i odkaz, jakože, nebo jak se jmenuju, na Twitchi. A v popisku budete mít odkaz na Twitch, kde mi můžete dát follow, tam chodím streamovat taky. Asi víc než na YouTube zřejmě, ale chci streamy, které budou na YouTube, tak jsem se rozhodl, že bych nechával záznamy. Teďka jsem se tomu bránil a říkal jsem si, ne, nebudu tam nechávat ten záznam, prostě dělám streamy na Twitchi a prostě tam ty záznamy jsou a to je dobrý, a tady proč bych to nechával tady, ale rozhodl jsem se, že budu nechávat i streamy na YouTube, když budeme mít hudební streamy nebo budou herní streamy, budeme hrát hry i z písničky, takže se nemusíte bát, že by to bylo furt stereotypní. A těším se na to, těším se, až vyjde další video a takhle, prostě zase mi, prostě teďko mě ta, co jsem dodělal tu školu, tak mám takovou energii prostě natáčet strašně, mi to nakopne, jo, že už prostě jako jo, už máš klid, už prostě věnuj se tomu, co chceš, takže jsem strašně rád, že už se tomu můžu věnovat. Teď akorát musím zlepšit, tak říkám, obraz, což vidíte, že prostě zatím nic moc, mikrofon mám, ten si myslím, že je docela jako v pohodě, a potom nějaká ta prostě přenosná kamerka nebo něco už jako mám tak zhruba vybráno, co bych chtěl na vlogování a natáčení videí. A mám, říkám, mám spoustu nápadů napsaných, nejenom písničky, coveru mám taky až nad hlavu, které chci natočit, ale mám prostě různé videa, co vám chci ukázat, co jsem objevil, třeba novinky, třeba o kterých ani nevíte, co se týče třeba počítačů a takhle, jakože poradit ke všedním, jsou to věci, které můžete využívat denně, jo. Není to nic, že bych vám ukázal nějakou věc, kterou o některé nebudete ani vědět, prostě jsou to klasické věci, to, ale jsou strašně užitečné, si myslím, a třeba o někteří lidi o nich ani neví, takže vám o nich chci dát vědět a budu moc rád, když třeba ty videa zkouknete, jakože jich se kouknete na písničku a potom si, já, on má nové video, podívám se na ten vlog natočený, nebo co to je, tady něco zajímavého, tak budu rád, když se najde i pár lidí, kteří zkouknou taková videa. Herní videa se moc neujímají na mém channelu, záznamy ze streamu. Což asi nebudu už dávat, nebo uvidím podle toho, jak se mi to bude zdát, třeba se mi něco stane na streamu zajímavého, řeknu si, jo, to musím dát na YouTube, to prostě musí ti lidi vidět, tak to tam šoupnu, abyste to viděli, ale říkám, ty streamy na YouTube, co budou, tak budou jak music, tak gaming, budu se snažit tak to půl na půl, a nebo se ukáže, která strana bude převládat, ale myslím si, že hudební streamy budou jasně vést, na které se samozřejmě těším, spousta písniček. Mám rád, když přijdete, když si zaspíváme, když si pokecáme, je to paráda, a říkám, záznamy už budu nechávat ze streamu na YouTube celé, budu vždycky nějak pojmenovat, třeba hashtag 1, hashtag 2, ať prostě máte v tom nějak seřazené, nebo udělám přímo složku, kde budou ty záznamy, ať v tom je pořádek. Chci to tak trošku oživit ten kanál a nebýt to stereotypně jenom, že půjdou kávy za sebou. Tak jo, to by bylo pro tohle video všechno, takové další video jsem dlouho netočil, vidíte, že prostě už po dlouhé době před kamerou zase se potřebuji vykecat hodně věcí, informací, všeho možného. Tak já jsem rád, že jsem vám mohl říct všechno, už jsem se těšil, až si natočím zase nějaké video, i když takovýmhle zvláštním způsobem, protože natáčet do webkamery je takový nezvyk u mě. A teda, když nepočítám streamy samozřejmě, ale mluvit takhle prostě bez nějaké chat, nějaké odezvy, je takové zvláštní.
Pokud se vám video líbilo, můžete mě sledovat. Čkat? Na Facebooku, na Instagramu, anebo na Twitchi, kde chodím streamovat taky. Samozřejmě tam streamuju častěji než na YouTube, ale nechci říkat, že se to změní, uvidíme. Třeba bude víc potom YouTube, ale zakládám si vlastně spíš na tom Twitchi, protože ten je přijatelnější na ty streamy než YouTube, si myslím. Takže budu rád, že se tam stavíte, když mi tam dáte follow a že se tam potkáme a že si třeba půjdeme pokecat anebo můžeme si spolu něco zahrát. Tak doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se u další video. Nechci slibovat, kdy bude, ale měl by to být cover na písničku, kterou už plánuju nějakou delší dobu a snad se bude líbit. Doufám, že se bude líbit a že se budou líbit i další videa, takže to bylo takové informační video a uvidíme se na dalším streamu. S váma se rád uvidím, takže se mějte, díky a čau.